Nový začátek. Konečně jsem přestala čekat a přestěhovala se sem, kde začneme znovu. Na nový život. Nový muž. Tohle jsem ještě nikdy k nikomu necítil. Nová vášeň. Kouzlo, úsměv, květiny, dárky. A pak se to otočilo. A nová hrozba. Schůzka s nebezpečím. Pořád nám na sobě záleží. Nejsem si jistá, že je to vzájemný. Premiéra v neděli večer na Prima Love.